bude tak vidět, že bude. Protože už to máme kašlat. Potom toto pôjde, to si vypne, on to je, ale neviem, to by to není to dohromá, vieš o tom. A to je hra ešte. Když tam pochopení návrat, OK. Počkej, to tam dám, no to já nechci ho tam. Nemusí ho namastím. Bože, to strč. Iba jednu pochopení to iba vyfúklo, Pane Bože. Co je? Co? Je mlko koupeno. Kde tak to mám dať? Tak vrátí pochopím, no. Úplně foukáme, že? No, to se nám úplně že nepodarilo. Vůbec, že? Dobrý den, paní Ritarová. Potřeboval bych s váma mluvit. To je za zázvuk, pane Bože. Znáte pana Kořána? No, dobré už stačí. Josefa Kořána. Teraz si dáme one, toto. Kloboučíka hop. Nepostrádáte ho? Proč bych ho měla postrádat? No ne, takže rok s ním žijete a nejednou na týden z ničeho nic zmizel, tak je to divný, ne? A je to dobře zavřete. To se mi to tam vypne, tam tak to nemáš čekat po... Já si nic nemyslím. Můj muž byl vedoucí finančního odboru. Spojilo jsme se s No, sama. navěz, jaké se to je Tomek potřeboval. natočené. To bude pobočíka hub, to je tam tohle tu volnu, kameru. Nic to bude vidět. To bude, nebude. Jste ho nehledal? Co tam nebylo? To? Pane Bože. Fakt. Toto chci vrátit k tomu. On s tím měl jako soudní znalec něco společného. Tak, toto vyťahnem. Bude to vidět z kameru, alebo nie? To je zase jak s tím, co on povedať. Nebude, že? To je taký on klobuček. Aha, ja teraz to mám si spraviť. A kde boli modré? To bolo žlté. Modré.
Ja to Jakubo, Přijel s nějakým svým bo ja kamaránem, nie. starým autem a všechno to odvezli. A to tak zrobił. Byl mladší než Pepa, teda pan Kuřán. No, vypadal stejně podezřelý. Ne, to je taki kloboczy chłop. Já jsem dávala spíš pozor, aby se mi něco nestratilo. Musisz to tam ma trafić. Je presne. Poczekaj. Teraz? Na... Jak to nie idzie doliczyć, nie? Ja to wyciągnę, co wszystko jest. Poczekaj, właśnie tak to, że doliczy. A akcja to rozhra. Psze, kurwa. No. Jak właśnie to nie idzie do. Tak, kto ci człowieku to ma hrać wobec. Ja, co tak to? Выстрелим. No, ciężko to tam pójdzie. Ja se to hraku, to nevím hrať. To. Já se to hra vůbec. Skoro. A zkusíme dát. Obydva to dát. No, obydva to dát. Ty kokot. Skoro jsem tam trafil. A už to je takto jinak. Mě na prsty vůle. Vlastně tam jako trafit tu na. Tak. Výborné, nevím co. Ide zelené. To presne takto. Je to aj tam ukazujem kde. Ja som zelené. Musíš silno to, musíš toto obuchni, toto slabo. Takto doličí. Musíš buchnúť. No, buchni to. Ty jsi tak slabý jak demony. Konečně. Tam jdeme sem. Píče, skvělené. Je tak těžké pohat tam. Já to zkusím otočit. Tak to a vystřelíme tam, ne? Že by tak, to jak na tom... Já nevím, jak to víc. To vystřelit. A tak jsem o to, že to tam má nevystřelíš. Jo? Má vystřelit. A nie, tam toto prostě trápitko, ty si retardacia. Potom budu aj teď jdeme potom.
A vystrelím, áno? Tak potom chcem. Skoro. Počkej, to neviem hrať vôbec. Vystrel, áno? A vystrelíš. No hop. Toto nejde hop. No. Ešte tam. Skoro. Čistý. Dobre. A vystrel. No a vystrel. No. Poďme, dávaj. Píče. Skúsme to ľavou, či to pôjde. Tak skúsme dať pravou, či to. A to skôr na tejto strane dá a vystrelíš. No a vystrel. Takže to uzavřeme, pošleme prokuratuře. Fajn. No a to takto si můžete dobře. To človeče, ne, to mám, to sme to vyhodili, to behne, to nehodí. Tak na čím to bude, keď je to ťažké. A na čím to bude? Ty vole. A to ty tam trafíš. No, traf to. Musíš... A skús takto tak vystreliť, to pôjde. Nejde, že? Ja to naopak dám. Či to bude vidieť, to sa nebude. Bo nič. Absolutne. Čo je takéto červený, tak to tu vypneme. No. Zachoď to sem, tak. Nejde, že je to ťažké, Kubo, pre teba, že tam máme, že to hrajú s tým Edoštefanom hra. Ja to neviem, Kubo. Jaj. Musíš takto dávať. To je to téma, ne? Červený klobuček, červený, modrý, zelený, žltý a žltý. Máme toto. Víš, to je taká ona, víš. Klobučíka ho. No. Prosím. No. Musíš to tam trefovať tie one. Ešte to ešte necháme pre tu. No, keby to potrebujeme, vieš, tak to tam nechám.